Čau lidi, já vás vítám u mojeho prvního let's play na hru War Thunder. Jelikož poslední video vyšlo, myslím, že před 5-6 dny, tak jsem se dneska rozhodl natočit hru War Thunder společně s tankem Tiger H1. Vidíte ho zde, je to jeden z nejsilnějších tanků druhé světové války. Je to legendární tank, německý, velice silně obrněný. Chloubou tohoto tanku je toto velice silné dělo ráže 88 mm. Pancéřování tohoto tanku je zde 102 mm vepředu, 102 tady, v boku 82 mm a vzadu 82. Pancéřování věže 82 a vepředu 90. Ještě tady po bokách máme 200, což je asi nejsilnější. Tady nahoře na věži máme 26 a nakonec ta hlaven toho kanonu 28 mm. Takže když si dáme ještě rentgen X-ray, tak tady máme ukázané členy posádky a modifikace. Takže převodovka, tady kulomečík, řidič, střelec, velitel. No tak já už to nebudu protahovat a vrhneme se na to. Tento díl nebude započítán do série let's playů z War Thunderu. Bude to pouze takový ukázkový let's play na tuto hru, co se tu vlastně bude dít a takové. Takže jdeme na to. Máme tu mapu, to vypadá na Karelii, je to Karelie. Tak, já si vezmu teda Tigera H1. Doufám, že se nám zadáří. Tady tyto 4 tanky, které vidíte, to jsou všechno třetí ranky. Takže já mám pouze 4 tanky třetích ranků. To je mačkanice. Teď si vyberu směr, tam nemůžu jet, tam by byla sebevražda, protože tam mají i cizí základnu, nepřátelé základnu, pardon. Tak, vypadá to, že tu máme i 4. rank, protože tady máme Tigera 2. No i když já nevím, jestli to je 4. rank. No nevadí, jedeme. Já si tady vyberu základnu asi Ačko, možná pojedu k Ačku, to ještě nevím. Tady vidíte Tigera 2H, velice silný. Jsou takové menší nevýhody. Sakra. Jsou takové menší nevýhody a výhody tohoto Tigeru. Výhoda Tigeru H1 je ten kanon 88 ráže. Je to vlastně takové, dalo by se říct, legendární dělo, jelikož nabíjí rychle, střílí neuvěřitelně přesně a je prostě silné. Máme na něho 2 druhy nabojů. Jeden je průbojový a druhý explozivní. Já používám teda ten první, to je ten průbojný, úplně klasika. Ale pokud chcete něco výjimečného, tak si vezměte ten explozivní. Explozivní sice stojí víc, ale tak kdybyste šli na nějaký silnější tank, by se ta explozivní hodila. Nevýhoda tohoto tanku je ten pancíř. Vidíte, že ten pancíř má 45 stupňů. Pardon, 90. Je to vlastně tak nahoru, vidíte. Takže když vám tam někdo střelí, tak vám tam silněji prorazí. To je větší šance, že vám to tam prorazí. Například třeba u Panthera. Tento pancíř nemáme, tam máme 45 stupňů. Takže je to úplně nakloněné, což je nejlepší na to, aby se ta rana sklouzla po tom pancíři. A to má například i Tiger 2H. To je taková jediná nevýhoda tohoto tanku. Jinak je tento tank bezchybný.
Zatím jsme nikoho žádného nepřátele neviděli. Já si tady vědu a uvidíme. Tam je bod A. Dobré, dostali jsme ho. Jsem se lekl, teď 34 tam stala. Jinak tabem se můžu podívat na tabulku. Jsem tady někde uprostřed. Panther zajíždí, něco se musí dít, když zajíždí. Já to jedu tady, na to Ačko. Jinak za pár dnů jedu k moři, takže nějaké nové video nevyjde asi 2 týdny, takže si budete trpěliví a počkáte na nový díl. Jinak příští díl bude už započítán do série. Budu točit nějaké slabší tanky a budu postupně střídat ty tanky. Od nejslabšího do nejsilnějšího. Zatím můj nejsilnější tank bude asi tento Tiger. Ale jinak expím se rychle. Pozor, tady někdo pustil rakety, pardon. Máme dalšího killa. Tady před nás padlo letadlo. No nevadí, jdeme dál. Musíme se kryt hlavně. Třeba středskou palbu někdo na nás pustil. Na tu vždycky bacha. Zatím všechny tanky vyjížděly odsud, takže já tady takhle projedu takovou menší procházečku. ISU 152 na ně bacha, velice silné dělo. Tam máme někde Tiger. Je to tam, další kill. Zatím všechny dáváme na ranu, což je dobré. Právě to je ta chlouba a výhoda Tigeru H1. Teď pozor, tam máme dalšího Tigera. Tam... Pozor na to ISU 152, tam číhá, tady Tiger H1 vjel, takže nevím, jak to dopadne. Tam bacha, tam máme Panthera. Myslím, že nás něco zasahlo. A je. A naštěstí jsme ho stačili tam zničit. Já už jsem se lekl, teď 34 stala přímo za náma. Jsem se opravdu lekl, tam máme Panthera. Tomu jsem dal kritický zasah, ale teď si zajel, takže je v bezpečí. To už nestihneme, je tam. Ale tam máme PZ4. Takže pěkně na raně. Zasáhli jsme ho, hitnuli jsme ho. On nás na změnu minul. Nepřítel má pořád cečko, ale k cečku se stejně nedostaneme, takže buďme rádi za ty 2 základny. Panther na nás kouká. Zasáhli jsme ho, asistenci máme. PZ4 nás pořád hituje, takže já musím trošku popojet. Když tady to je hodně riskantní. Možná někoho takhle uvidíme. Jinak mezerníkem můžeme střílet kulometem.
Okay. Já ho musím zničit. Teď jsem ho nezasahl. Dostřelená s kulometem, nebo kanonem, nebo co to má, ale to nám nic neudělá. Maximálně nám to něco poškodí, tak mírně, ale jinak v pohodě. Jak říkám, toto je takové ukázkové video, takže nepočítejte s tím, že to bude nějaké dlouhé, jenom taková ukázka z hry War Thunder. Příští díl už bude na ostro, to už bude další díl. Vyberu si nějaký tank, s kterým pak budu točit a uvidíme, jak to dopadne. Jelikož už jsme trošku poškození, tak já musím podsouvat a dávat si pozor. Tam jsme měli Tigera, teď jsem ho hitnul. Bacha na něho. Myslím, že se nás všiml. Každopádně jsme mu dali kritický zasah. To musím dobít. A máme asistenci. Tigera někdo zabil. Nepřítel už má málo tanků, protože už tam nikoho nevidím. Většinou že offlineají. Takže já už se vydám na takovou menší projížďku. Už obsazujeme i C. Já myslím, že tahle bitva na ukázku bude stačit. Docela povedená bitva. No, 4 zničené tanky, 2 asistence, to snad stačí, ne? Takže jsme skončili 6 týmů, dostali jsme pár penízků, kolik? 16 000. Na výzkum háčka tady 1400. Já myslím, že by to mohlo stačit na ukázku z hry War Thunder. Jestli se vám tento díl líbil, tak dejte like. Jestli chcete další takové videa, tak určitě dejte odběr. Já se s váma loučím a zatím čus.